Se už se několik dní schovávalo za mraky, a ani dnes ráno to nevypadalo, že se něco změní. Sichravé počasí bralo všem dobrou náladu. Ptáci nespívali, zvířata někde pospávala, brouci zalezli do svých děr. Taky Marek byl trochu nesvůj. A to nejen kvůli počasí, ale i proto, že se mohl nudou ukousat. Ven se mu nechtělo a tak zůstal sám doma se svou malou sestřičkou Klárou. Táta byl ještě v práci a máma před malou chvílí odešla nakoupit. Klárka spinkala v postýlce. O její společnost Marek stejně moc nestál. Pořád jen jedla nebo spala, nebyla s ní žádná legrace. Marek znuděně kouká z okna a přemýšlí. Co budu dělat, už tu věčnou nudu nemůžu snést. Hračky mě nebaví, autodráha je rozbitá, venku je mokro, ach jo. Ta úplná půda je taky zamčená. Co bych tak jenom mohl. Á, ah, už to mám. Podívám se do sklepa. Na hraní je tam místa habaděj a tolik zajímavých věcí. Určitě něco vymyslím. Seběhl pár schodů a zavřel za sebou těžké dveře. Když viděl tolik krásného harampádí, napadla ho skvělá myšlenka. Zahraju si na strojvůdce parní lokomotivy. I když parní lokomotivy už hezkou řádku let po kolejích nejezdí, Marek věděl přesně, jak taková mašinka vypadá. Nedávno jednu takovou viděl. Dopravní podnik pořádal výstavu a sešlo se tam skoro celé město. Je, to byla nádhera. Všichni se tlačili jen, aby na tu velkou, sičící fešandu viděli. Každý, kdo měl trochu klukovskou duši, se chtěl svést. Jenže ne každému se to poštěstilo. Marek patřil k těm, kterým se jejich sen splnil. Tatínkův kamarád měl mašinku na starosti a tak je oba pozval dovnitř. Přikládání do kotle a oblaka páry to bylo něco pro Marka. Nemohl se té majestátné krásy nabažit. Koukal výjeveně na velikánské písty a všelijaká tahadla, která uváděla obrovský stroj do pohybu. Právě takovou lokomotivu si teď chtěl Marek postavit. Sklep byl pro jeho mašinku ideální. Rozhlédl se kolem. Bylo tam dost místa a spousta zajímavých věcí, které se při troše fantazie dali ke stavbě skvěle využít. Například takové necky. Táta je chtěl dávno spálit, ale teď se budou perfektně hodit. Poslouží jako podvozek. A ten velký sud plný starých hadrů od barev použije jako parní kotel. Dal se do díla. A za chvíli byla parní lokomotiva na světě. Marek byl na ní náramně pišný. V kůlně nabral piliny, v kuchyni sebral zápalky a první dobrodružná jízda mohla začít. Škrtl, přiložil sirku k pilinám a hadrům a ze sudu se vyvalil černý dým. Přesně jako na nádraží. To je paráda radoval se Marek. Hů, hů, zahoukal a mašinka se dala do chodu. Projížděl nádhernou krajinou, pozoroval rybníky, louky, lesy a vzdálená pohoří. Z komínu se valil temný čout. Potom však v sudu, co si bouchlo. Vzhůru vyšlehl obrovský plamen. Oheň začal svými všetečnými jazyky okamžitě olizovat dřevěné police se zavařeninami. Co teď? Ještě štěstí, že si to všimla paní Smetanová z vedlejšího domu. Nestratila ducha přítomnost a okamžitě volala hasiče. Kdo ví, co by se stalo nebýt jejich rychlé pomoci? Červené auto tu bylo jedna dvě. Do malého sklepního okénka hasiči natáhli hadici a otočili kohoutem. Gejzíry vody oheň zakrátko zlikvidovali. Potom hasiči otevřeli sklepní dveře a pod ohořelou policií našli skrčeného Marka. Mezitím k domu přiběhl tatínek. Už z dálky viděl hasičské auto a hned ho napadlo, že v tom má prsty jeho kluk. Z dýmajícího sklepení vyšel ubrečený Marek. Ano, ano, váš Marek si dělal ve sklepě ohýnek a já musela volat hasiče, žalovala tatínkovi sousedka. To nebyl ohýnek, ale lokomotiva, vzlikal Marek. Tak lokomotiva, říkáš, zlobil se tatínek a zdálo se, že mu Markovo vysvětlení moc radosti neudělalo. A to už si zapomněl na naši dohodu? Vždyť si mi sliboval, že se zápalek ani nedotkneš. Víš, jak dovedou být nebezpečné? Zasloužil bys pořádný výprask. Marek jen pokýval hlavou a znovu se rozplakal. Pane Matoušku, váš syn se už vytrestal dost, řekl jeden z hasičů. Když jsme tam pustili vodu, užil si strachu habaději. Raději ho teď uložte do postele. Sprcha, kterou dole ve sklepě dostal, byla pořádně ledová. Dnes už je z Marka pořádný kus chlapa. Na událost s ohněm ale nezapomněl. Jako chlapec se pak zápalkám hezky dlouho vyhýbal. I teď, když je bere do rukou, si vždycky na svoji lokomotivu s povzdechem vzpomene. Svému synovi tuhle nebezpečnou příhodu už několikrát vyprávěl. Vůbec by se nedivil, kdyby si i on chtěl zahrát na konstruktéra lokomotiv, letadel nebo dokonce kosmických raket. Proto mu taky čas od času připomene: Oheň je dobrý sluha, ale zlý pán.